Jasně, že to znáte z divadla Járy Cimrmana, ale už jste to někdy viděli v reálu? Pro jistotu ještě jednou opačným směrem na sever. A na jich. A teď pozor, na pólu jsme tehdy byli dva, Mirek Jakeš a já. A teď oba jdeme na sever a já už jdu na jich. Ještě jednou, Mirek i já jdeme oba na sever. A já už jdu na jich, Mirek ještě na sever. A teď už oba na jich. Za týden nashled.